Serte mě, abych já tady vydával energii. Nemám na to náladu ani čas. Rychle si odletím zpátky na Floridu. A nebudu se tady s nikým srat. Každej se zatím zamyslete, co vám tady vykládám. Že už to skončilo, ta sranda. Od teďka začínáme pracovat na tom, aby jsme v listopadu postoupili do finálovky a já jsem zvyklý hrát jenom o titul. Se tady nebudu dívat na to, vole, že sem přijede nějaký tábor, nebo jak se jmenujou, nebo tam v té prdeli za to Plzní, kde jsme byli. Zapomeňte na to. Ze všema se bude vyhrávat. A kdo nás porazí, tak dostane na tlamu. Tak to tady bude. Od teďka. O půl budou všichni venku, jdeme okamžitě do posilovny, pak se bude běhat, skákat, jdeme bruslit a pak se bude ještě sprintovat. A nebudu už nic, a nechci nic slyšet. A zapomeňte na to, že mě budou rodiče volat nebo něco psát. Konec.